Tá. Ja si myslím, že tak prvý poločas naši predvedené hry byl daleko lepší než ten druhý. Střelili jsme tři góly, tři krásné góly po krásných akcích. A vlastně, když to vezmu tak nějak, když to zaobalím, tak my máme nějaký společný cíl. A k tomu cíli dneska vedla jediná cesta a tou cestou byly tři body. A tři body jsme dneska získali, takže vlastně my máme splněno pro dnešek. Pro dnešek máme splněno. Teď nezbývá nic, než makat dál. Jsou před náma tři poslední vypjaté týdny a my musíme zatnout zuby a hlavně teďka v Opavě potvrdit dnešek. Já myslím, že po podzimu jsme měli co vracet, že to byly důležité tři body. Bylo to pro nás důležité utkání za naším snem. A góly byly krásné po pěkných akcích. Důležité bylo nedostat žádný gól, což se povedlo. Takže skvělá neděle. Přesně tak, my teďka my už nemůžeme zaváhat, my jsme teďka v situaci, že pokud chceme dokázat to, co chceme dokázat, tak pro nás vede prostě jediná cesta a to je potvrdit tři body z dneška a týden za týdnem to prostě potvrzovat jen tak dále. My jsme zaváhali v Kozlovicích, my jsme zaváhali v Ústí a ty body nám prostě teďka chybí a nemáme na výběr, prostě musíme potvrdit prostě dnešek. A pokud chceme dosáhnout toho společného cíle, který my máme. Přesně tak, jak říkal Luky, nějaké zaváhání bylo, to se stává, to tomu fotbalu patří. Důležité teď vyhrát všechno, co se dá, pokud chceme to, na čem jsme se bavili, nebo co by mohlo být. Důležité je vyhrát všechno, co bude. Selhali jsme jako tým. Selhali jsme jako tým. První gól byl neže vyloženě nešťastný, ale nakupilo se tam několik individuálních chyb, ze které náš soupeř potrestal. A to pokud se nemýlím, první střela na bránu a hnedka z toho byl gól, což bylo pro nás docela nepříjemné, ale i tak jsme nesklapili zbraně a chtěli jsme zápas ještě otočit, bojovali jsme. Nasazení tam bylo určitě, dokonce i slova trenéra Jiry Matuševiče potvrdili to, co já teďka říkám. Ale pak přišlo z mého pohledu naprosto zbytečné a hloupé vyloučení Carlose, Karla Skoupeho, které nás nějakým způsobem mělo srazit do kolen, ale nesrazilo. Bojovali jsme dál a já si myslím, že kdyby jsme bojovali v 11 lidech, tak jak jsme potom bojovali v 10 lidech, tak by ten zápas dopadl zcela jinak. Já myslím, že neděle hrát odpoledne ve vedru, to asi není pro každého to nejlepší, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Jako počasí bylo asi pro oba. První gol, co padl, nádherný gol, to asi trefí jednou za život. Pak přišlo zbytečné vyloučení, si myslím, jako ještě se dalo hrát, zabrali jsme, až už bylo pozdě. Prostě nešťastná neděle, no. Ztratili jsme zbytečně. Tak určitě na vrcholu tabulky se teďka nachází několik týmů s rozestupem pár bodů, dvou bodů. A bude to boj do posledního kola, zcela jistě. Ale když se podívám na rozlosování zápasů všech týmů, kteří se teďka momentálně budou prát o ty čelní příčky, tak si myslím, že my máme nejpříznivější los, že by nám to mohlo hrát do karet a věřím, pevně věřím, že když odevzdáme maximum, které umíme a na které máme, tak to pro nás dobře dopadne. Tak jak říkal Luky, los hraje nám do karet, musíme to jenom zvládnout. Ty ostatní týmy, co hrajou s námi tu špici, tak jsou velice vyrovnané, kvalitní, mají svoji kvalitu. Ať dozadu i dopředu,
ať je to o nejaký bod, nejaké skóre, máme to v našich rukou, si myslím.